napije. Takhle? Chci, abys mě vážně nic víc, takže mám slovo. Naprosto vážně. Miláčku, chceš pomoct? Už je to zavřené? Už je to vypito? Vypij to úplně všechno. Vypij to všechno, je tam ještě trošinka. Tak hned v tom momentu, tak teď to bylo. Miláčku, dopij to a zavři. Ještě. Chtěla bych vědět víc. Chtěla bych tě tolik víc. Já vím. To se ti čas. Takové věci, já jsem to mohl kopít na té benzině tam dříve, jo, tam se taky mohl přijet, jo, prostě.